Zajímalo by nás, jak je postavená trať, jak, jak vám vyhovuje ta trať, tak jak je postavená v tom v té zátoce nebo na tom moři, tak jestli je to pro vás takhle v pohodě, jestli je to standardní nebo s něčím vymezuje oproti ostatním tratím. Tak trať je postavená víceméně standardním způsobem a jediná jediná věc asi taková malinko horší je, že je to vlastně obdelník, ale ty kratší strany jsou na můj vkus příliš krátké. Například ve Fukuoce to byl spíše čtverec, bylo takové víc vyvážené, tady člověk přijede na jednu bojku, otočí se a asi za 50-60 metrů je hned další bojka. Takže to je asi jediná věc, ale jinak trať je super a hlavně cílový koridor je hodně profesionální. A tobě ty bojky, že jsou blízko, jako vadí? Trošku. <laughs> protože já jsem třeba za to ráda, protože v dálkovém se na bojkách docela dost rychle jako mění tempo, ten závod se buď natáhne, nebo se právě jako docvakne ten balík. A já jsem třeba spokojená, že to je právě takhle kratší, že je to zábavnější. A akorát si myslím, že nejsme zvyklí na to, že ty bojky okolo sebe mají takový ten ještě banán. banán. A to se v Česku třeba vůbec nevyužívá a na moc velkých závodech to taky není, takže si myslím, že to je třeba takový jako trošku jiný pohled z toho jako ode mě, no. Jinak uh, se mi to líbí, je to udělané skoro stejně jako ve filkovace. Ten koridor je prostě hezky vidět a ty průplavné brány, který měří vlastně omega, tak je úplně, úplně, stejný, myslím, ne? Co? Já bych řekla, že jo. To, to já asi nemám žádné výhrady k té trati, kromě toho, že bych vždycky ocenila asi jako větší bojky, že jsou trošku špatně viditelné a jak jsme měli zvlášť tu naši desítku takovou rozhoupanou a jezdili tam zácharnáři se stejnobarevnýma vestama, tak jsem měla občas problém, že jsem mířila na člun místo na bojku. Uh, takže možná kdyby tam bylo víc těch, víc těch návodných bojí, tak by to bylo lepší. Já bych chtěl takovou radu vyzkoušet si na tréninku trať a najít na si orientační body. Ale to je in pohodě. Uh, jako trať je asi docela dobrá. Já bych stejně jako Martin uvítal trochu delší ty přejezdové rovinky mezi bojkama. Přijde mi to, že mm, tam bylo ještě o to větší maso na těch bojkách, tím, že tam byla jenom 100 metrová rovinka mezi. Já osobně bych teda uvítal asi i trochu delší jako rovinku do finiše, než jenom 200 metrů, ale to je prostě otázka individuálních preferencí a za mě, což asi chápu, že takhle je to z důvodu divácký atraktivnosti nebo tak, Uh, tak za mě byly bývaly lepší okruhy, co měly 2, 2,5 km, ale to je i asi důvod, když se zkrátí, takhle, takhle, se teďka poslední dobou hodně ta trať staví na těch 1660 metrů a to je asi i důvod, proč, proč pak se zrušily ty nejdelší závody, ať nemusí předělávat moc zbytečně tu trať. Mm -hmm. Když jste přijeli do dějiště šampionátu, tak vás hned přepadla dopingovka. Je to takhle běžný, když jdete na vrcholnou akci, že ten doping na vás takhle hned zaklekne a chce po vás vzorky nebo se řešit ty odběry třeba před odjezdem? tak to, že by mě přepad doping takhle hnedka po příjezdu, ještě po první večeři, to se mi stalo asi poprvé, ale jinak prostě ten, ta antidopingová kontrola je běžnou součástí toho sportu a hlavně toho čistého sportu, o kterou jako většině lidí jde, nebo by mělo jít alespoň, tak je to prostě něco, s čím se, s čím se musí počítat a musí se to brát tak, tak, jak, tak, tak jak to je. My už tak trochu asi dopředu počítáme s tím, že nás párkrát odeberou před odjezdem ještě v Česku a že na nás budou čekat i po příjezdu, ale je pravda, že jsme asi nečekali to hnedka první večer, spíš tak jako v průběhu toho pobytu. Taky se mi to stalo poprvé. Nikdy mě nebezali hnedka po večeři. Ani hodinu jsme nebyli na hotelu, tak to bylo překvapující. Mě připadli teda až po závodě a tam, jsem se setkal teda s takovou novinkou, že jsem musel čekat dvě hodiny, než uh, odevzdám vzorek krve. Uh, což jsem nečekal, protože ve Fukovoce jsem třeba odevzdal krv hned po závodě, ale jak říkal Matěj, je to součást toho a musí se s tím počítat. Máme tady dotaz ještě na kluky, který se vztahuje ke společným tréninkům. Vy spolu trénujete a jak vám to vzájemně pomáhá, jestli se ženete při tom tréninku vpřed? A případně, jestli vám to pomůže i při těch závodech, jestli je tam čas třeba nějak spolupracovat v jednom závodě, tak jak to mají třeba cyklisti. Tak co se týče těch tréninků, tak si myslím, že nám to pomáhá hodně. Ženeme se navzájem ku a máme skvělou tréninkovou skupinu, kde máme ještě mladší kluky, které nás ženou dopředu, zezadu. <laughs> takže... A co se týče těch tréninků, tak určitě ano, ale v závodě je to pak, že každý je sám za sebe a je to v podstatě individuální sport, takže tam ani není nějak prostor si nějak jako spolupracovat. Já souhlasím s Martinem, že během tréninku si, si pomůžem, když někdo zrovna nemá úplně svůj den, tak může se snažit prostě chytnout se toho druhého a, a, pomůže mu to v tom tréninku. Proto většinou, máme, když máme většinou možnost plavat na dvou drahách, tak plaveme spolu jako na sebe, aby, aby, jsme si co nejvíc pomohli. Ale i jak říkal, je to individuální sport a nemyslím si, že by úplně bylo nějak moc možnost uh, takticky nebo jinak spolupracovat během toho závodu, aby jsme si nějak jako výrazně pomohli kupředu. Mm -hmm, díky. A poslední dotaz na děvčata. Zaznamenal jsem nebo vnímám mnohdy, že dálkový plavání je v ženské kategorii možná trošku tvrdší dokonce než v chlapský. <laughs> Jak se na to díváte vy a jestli jste, se setkali s nějakýma podpásovkama, když to tak řekneme. To myslím, že jsme se setkali v obě že na těch bojkách to je opravdu tvrdý a mnohdy mi přijde, že většinou ty mladší plavkyně jsou takový agresivnější než ty starší, že ty starší už chtějí mít svůj klid a chtějí si v klidu dokončit svůj závod a naopak ta nová krev se tam snaží probíjet možná až moc přes tu sílu. Souhlasím a myslím si, že ty top plavkyně se tomu souboji docela vyhýbají že prostě si hlídají svoji techniku a odplávají od vás třeba, když se jako srazíte omylem. A za mě jsou teda nejhorší maďarky, tam vždycky, když se objeví maďarka, tak vím, že bude průšvih, protože dostanu buď kopanec do žeber nebo nějaký koněr do nohy a ani nevím, jak to dělají, oni to prej trénujou na tréninku, co vím takhle, tak... A už jsem párkrát měla monoklu, no, nebo botox zadarmo, ale není to nic příjemného a nechci to nikdy zažívat znova. Super, moc Ano. Já uh, vím, že nejsem děvčel, že se mě tato otázka <laughs> úplně netýkala. Uh, Jenom bych chtěl uh, podotknout v podstatě k tomuhle tématu, že uh, v podstatě, co říkali holky, uh, Myslím si, že většinou se i u kluků mlátějí, především ty, ty mladší, s prominutím ty, ty mladý blbí, který prostě tam do toho vlítnou, snaží se to seřezat silou. Ty starší, co už mají něco naplaváno, tak si to snaží, tak jako jedou tak víc s rozumem a snaží si najít takovou poklidnější cestu, ale my je to prostě něco, k to, co k tomu sportu patří a myslím si, že i, i, po internetu nebo po sociálních sítích panuje, koluje spousta fotek porovnání s fotbalistama, kde ty zakopnou sami o sebe, dělají, že umírají a pak tam prostě plavec v plavkách, jak má roseklý v obočí, takhle po celém obličeji, plavkách v plavkách mu teče krev, ale je usmělavý a všechno v pohodě. Tak to je jenom všechno, co jsem chtěl k tomu dodat. Když tak je ještě něco dodat? A, a... <laughs> já mám uh, teda zkušenost uh, taky s holkama, já jsem plaval na mistrovství Evropy v Budapešti, první úsek štafety a na první bojce mě všechny holky zmlátily, takže <laughs> taková je moje zkušenost. Super, skvělý, moc krát díky, mějte se.